750 let letos uběhne od založení Královské obory, neboli Stromovky. Výstava věnovaná její historii teď je k vidění přímo v parku, a to před planetáriem. Ta výstava ukazuje, jak se ta Stromovka vyvíjela v průběhu času. Jim se podařilo, myslím tedy pracovníkům Muzea hlavního města Prahy, shromáždit unikátní dokumenty, obrazy, rytiny, mapy staré, které ukazují, jak ta Stromovka vypadala v průběhu staletí. Do historie největšího pražského parku se zapsali Ferdinand II. Tyrolský a Rudolf II. Díky jeho iniciativě byly v Královské oboře realizovány stavby císařského mlýna, Rudolfova rybníka a Rudolfovy štoly, vodního díla, které až do současnosti přivádí do rybníků ve Stromovce vodu z Vltavy. Výstava ale nepomíjí ani jiné významné budovy, třeba jako je Královská dvorana neboli Šlechtova restaurace. Ta v současné době prochází rekonstrukcí, ostatně stejně jako se mění celé prostředí parku Stromovka. Ty změny probíhaly nebo probíhají už třetí rok, v tom prvním roce se odbahnily a vyčistily ty původní rybníky, které tam byly, další rok se tam postavily nové rybníky, no a teď se tam dělají cesty okolo, zpřístupňují se některé ty části, které zatím nebyly zpřístupněny, dává se tam nový mobiliář. Stromovka je jeden z nejoblíbenějších parků a každoročně do ní přijde více než 2 miliony návštěvníků. Výstavu o její historii si můžete před planetáriem hlavního města prohlédnout až do 26. srpna. Lukáš Kubát, Televize Praha.